Tak, pěkný večer, já vás všichni vítám na dalším díle psího katechismu, tentokrát o boží všemohoucnosti. Kliment sám si vybral ten název, hlas páně tříští cedry. Tak, Kliment, já tady mám asi hned první otázku. Mě překvapilo, že vlastně někým přidavným jménem, které se připisuje v kréru Pánu Bohu, tak je všemohoucí. Že to není jako milosrdný, dobrodivý, ale to je všemohoucí. Proč katechismus začíná tím, že Bůh Otec je všemohoucí? Já si bych řekl, že to je vlastnost, která je osvícenému člověku asi nejzřejmější. Protože když se člověk podívá na svět, na jeho velikost, na živly, když řádí třeba požár nebo velká povodeň, tak z toho jímá hrůza a řekne si tak, jestli toto je prostě jenom stvoření, které se dokáže takto rozběsnit, nebo sotka, vulkán. A člověk si řekne, no, tak co to musí mít teda za sílu a moc toho, který za tímto vším stojí. Tak asi proto bych řekl, že to je jedna z prvních vlastností, která se tam Bohu připisuje. Tento katechismus potom píše, že je to jako všemohoucnost, je všeobecná. Co to znamená? Proč je to jako důležitý atribut té všemohoucnosti? Protože si prostě boží mocí nic nevymýká. Právě proto je všemohoucí, že, nebo vezměte si pan prezident nebo pan král, tak jeho moc se rozkládá na jeho území, tam, kde to má dobité nebo obšancované hranice. Ale pro Boha takováto hranice neexistuje. Kam dohlédne, všechno je v jeho moci. Nic se jeho moci nevymkne. A jsou to ty největší události třeba ve vesmíru, nějaké exploze supernov nebo čehokoliv, až po nejmenšího vrabce, který prostě spadne, nebo vlas, který spadne. Všechno toto je v boží ruce. Nic se z ní nemůže vymanit. Tak z toho důvodu je univerzální. Ona se prostě rozpíná všude, je všude, platí vždycky a od jak živa. Já se tady narazil na jedno slovo. A to slovo mě docela jako už dlouho dobu vrtá hlavu, protože když se zpívá kterého, takový to jako kostelový skarsenál, mě se tam zpívá jako Hospodin Sabaoth. A to je jako, že jako slovo odpočívá, jo, tak. Tak to je jeden z těch biblických titulů, který patří Bohu. A to Tzavaot neznamená sobota, ale vojsko. To je pán nebeských vojsk. A tím se označuje to neviditelné stvoření, čili andělské nebeské mocnosti, kterým Bůh prostě naprosto suverénně velí. On pískne a oni jdou. Takže to ten Hospodin zástupů, to je Sabaoth. Jo. To stejný. Jo. Zástupů nebeských. Prostě andělů. Mě tady ještě jako napadla jedna věc o všemohoucnosti. Všemohoucí Otec. Když si to prostě řekl. Že to by mokré, že když to vezme z toho kréna jako někam bokem. A podívá se na všemohoucí Otec, tak člověk bude jako přeběhne jako mráz po zádech. Jo, jo. Tak abych se chopil této příležitosti pro to, abych trochu ukázal, jak asi vypadá prostě nějaké uvažování teologické. A prostě člověk se musí oprostit od svých nějakých pozemských představ a od mnoha pozemských přítěží, které brání. Asi nějaké potřebujeme, když buď třeba to pomůže i Otec, tak zatím něco si asi představuje. Jo. A to všem mohou přijít taky. Ano, nepochybně, ale
Myslím, že zrovna dneska máme opačný problém, že se nedokážeme odříznout od všeho toho, jako od té přítěže. Třeba, že moc nutně znamená zneužitá moc. To je prostě podle mě jeden z projevů nějaké prostě lidské zkušenosti, že být mocný znamená nutně někoho utlačovat. Já bych řekl, že toto je přesně vlastnost tvorů, kteří moc nemají vrozenou. Kteří ji dostanou, nebo si ji někde vezmou. Ale Bůh ji má. On nemá zapotřebí, on nemá komu konkurovat. On nepotřebuje nikomu konkurovat. A z toho důvodu on nemusí zneužívat svoji moc. Takže to, jak on užívá svoji moc, je vždycky nějakým způsobem prostě přijatelné. To je něco, co má v sobě nějaký řád, nějaký plán, co nikdy nepřekračí míru, aba naopak, řekl bych, spíš se v některých projevech bude mírnit. Třeba, aby jeho moc nás nezlikvidovala. Když zhřešíme, v písmu se říká, že za hřích je trestem smrt. Ale Bůh jako by čekal, jak kdyby prostě svému hněvu dal ještě zpátečku, ještě ji zadržel a vyčkal a byl spíš trpělivý, aby nás svým hněvem a mocí nezničil. Takže myslím, že zrovna na Bohu je a na tomto světě to, že ještě je a že Bůh jakýmsi způsobem třeba snáší určité věci a dává jim čas, že třeba tento svět nevymazal, jakmile se objevilo zlo a hřích, to znamená, že on je schopný svoji moc nějakým způsobem prostě mírnit, moderovat, nějak usměrnit. Takže to prostě není nějaký dětinský tyran, který se bude projevovat jak puberták. Prostě. Dostane, naraz někdo dostane ve třídě prostě červenou známku, červenou tušku a vše napíše za pět, jenom aby jim ukázal, že teďka má tu červenou on. No tak to bude dělat. To můžeme být jinak. Když máme třeba Zdara Stalina, tak to mohlo vymazat. Když to teď překopnu starého zákona, tak je tam několikrát, že Izraeliti mažu do nahoře a oni prostě poušili, nebo ulili se na té teda a tak dále, a byl tam prostě zlikvidoval. Jak s tímhle být? Jo, tak. Je to, ano, je to výšek, nevím na něj. Mnohé ty události, které si dějí ve starém zákoně, určitě jste už slyšeli, že Bůh starého zákona je kruťas. Ale to je opět prostě nějaký sentimentální dojem někoho, který jak kdyby nevidí, že Bůh vychovává. Když někoho vychováváte, tak začnete prostě tím, že mu řeknete, toto můžeš, toto nesmíš. Je to jasné? No, pokud to není jasné, tak ti to ukážu, jak je to jasné. No a ten člověk postupně do sebe dostává nějaké, odkrývá pravidlo. Že konat dobro je dobré. Konat zlo sebou nese trest. No a stejně tak ten vyvolený národ, nebo prostě lidstvo, potřebovalo čas na to, aby ty věci pochopilo. A Bůh ho tímto způsobem učil. A tak proto se nám zdá starý zákon krutý. Protože bylo potřebné ukázat propastný rozdíl mezi tím, co je dobré, co si Bůh přeje, a tím, co je zlé. Třeba. Chtěl bych jenom říct, že na jedné straně teda je nějaká představa lidská, kterou si dělá o Bohu. Ale když se začnete třeba do těch starobylých autorů, tak oni říkají, nejenom naše představa, ale my celý se musíme očišťovat, jestliže se chceme zabývat Bohem. A myslím, že zrovna teď je vhodná, jako vhodný čas, doba postní,
kdy člověk může poprosit Boha, aby ho očišťoval a aby mu dal postupně nástroje, kterými se může zhostit těchto velikých pravd. Jako bavit se o Bohu není úplně totéž, jak se bavit na biologii třeba o tom, jak vzniklo tamto pohoří, nebo jak se rozmnožuje žížala. To není tatáž úroveň. Prostě toto jsou věci viditelného světa, na které prostě máme přirozené prostředky. Bez problémů. My to můžeme pozorovat, popisovat a ptat se, proč to tak je. Ale jakmile se začneme dívat na Boha, tak tady začíná úplně jiná, prostě to je jiný svět. A z toho důvodu považuji za troufalé prostě jednat jako vůči Bohu jak nějaký suverén, jakože jak to teda, já to nechápu, nebo jak se, ty to musí být tyran a tak dále. No, ano. Ale tam je potřebné okamžitě si říct, že já jsem ten první, jestliže chci přistoupit k Bohu, já jsem ten první, kdo se musí nechat očistit. Vzpomeňte si na Mojžíše u hořícího keře. Z toho hořícího keře se ozval hlas: půda, na které stojíš, je posvátná. Zůst. To znamená, odlož všechny svoje představy, odlož všechny svoje nároky, všechnu svoji pýchu a nechej se poučit. A je to prostě určitě náročná věc, je to zejména prostě proti našemu egu, ale myslím si, že toto je jako velice nutná věc, abychom si nevytvářeli nějaké modly v sobě. To. Boha nemůžeme pochopit. To je první věc, se kterou se musíme smířit. Boha nemůžeme uzavřít do nějakých kategorií, jakože už budeme přesně vědět, kdo to je. No nebudeme. Nikdy. Na věčnosti ho budeme nahlížet v plnosti. Ale tady na této zemi jsme takoví červíčci. Malý límkaci. No. Takže prostě je to nějaké velké tajemství, které je před námi. No. Radši ne. Samozřejmě, pokud si představíme přikázání v tom moderním slova smyslu jakože omezení lidské svobody, tak samozřejmě v takovém případě se nám to může zdát tyranské. Ale to klasické starobylé pojetí přikázání takové není. To přikázání nám ukazuje, označuje, co je dobré. Co je samo o sobě dobré. Co člověka zdokonaluje. A proto to Bůh předkládá jako přikázání, jako to, co ho přivede k blaženosti. Kéž by dneska všichni měli takovéto chápání přikázání, ne jako nějaké restriktivní, jako něco, co nás omezuje, ale jako to, co nám ukazuje, co je skutečně dobré. Ve středověku se objevila ta teorie, že Bůh může prostě udělat cokoliv, a protože to je Bůh, tak nám to prostě tak nalinkuje. Dobře, to je jedna z těch otázek. Jako, že Bůh může pomoci, že může udělat kámen, který je zvedl, že může udělat kulatý čtverec, může fakt všechno? No nemůže, nechce. Může nebo nemůže? Nemůže. Protože... Takže není to může. Protože jeho všemohoucnost závisí na nějakém řádu.
On svojí všemohoucností chce dát řád. To není prostě... On nedělá, co se mu zlíbí, nebo co ho napadne. On v tom, co dělá, má určitý plán. Proto můžeme třeba v přírodě pozorovat určitý řád. Věci se stávají v určitém řádu. Tam není chaos. Svět by byl chaotický v případě, že by opravdu dělal, co mu zrovna přijde na mysl. A tím pádem by vlastně třeba přikázání mohlo znít, zabíjej, protože tím si procvičíš sval. Jo? Prostě takové přikázání není. Ten Bůh říká nezabiješ. Proč to říká? Protože lidský život je dobrý. Je to dar od Boha. A proto toto jde proti němu. Takže on sleduje nějaký řád. Takže se nám musí říct, že to je něco vnějšího, co by ho omezilo, ale on sám sebe svou moudrostí. Ano. To, co ho omezuje, je on sám, čili jeho vlastní moudrost. A to, aby ta síla byla právě jako snesitelná, nebo, a ne, to se projevuje tím, že ta síla je snesitelná, že prostě v tom světě je to k vydržení. Mě jako, když se máš to říkat, tak svobodný člověk, to už mohoucí člověk, když to říct, když už mohou se zprovovat jako člověk, jako svobodný člověk asi, je ten, ne ten, kdo si vydělal, co chce, vydělal se, co chce, ale ten, kdo je na podobně jako náš sám, co omezuje moudrost. Jo. Prostě ten člověk je v tom případě taky snesitelný. To, co dělá, má smysl a je dobré. Pokud je to prostě tyran, kterého napadne, že dneska ráno prostě nikdo, že vyhlásí hladomor, aby se podíval, jak ti lidé na to budou reagovat, no tak samozřejmě toto je zneužití moci. A toto Bůh nedělá. On nemá zapotřebí si dokazovat a zkoumat, co by se stalo, kdyby. To není Mengele. No. Není právě, že jsem narazil na to jako svobodu, na svobodnou lidskou kůli. Není to nějakým způsobem omezení té Boží všemohoucnosti? Že přece jenom asi Pán Bůh má dobře narysovaný ty jako běžný dráhy, věc a tak. A to, co mu to máte dělá, jako ten pořád, jak se bude svobodná lidská kůli. Jo, no. Jo, samozřejmě svobodná lidská vůle je v celém tom stvoření vlastně asi nebo svobodná vůle je v celém tom stvoření vlastně nejslabší článek. Ale zároveň místo nejpodobnější Bohu. Prostě. Zvířátko se nemůže rozhodnout. Rostlina už vůbec ne. Kámen ani nedýchá. A tak právě to, co je Bohu nejpodobnější, je zároveň nejzranitelnější. No a z toho důvodu i on to stvořil i s tím, že to může být zneužito. Že se může svobodná vůle odchýlit, vybrat si špatnou odpověď, špatné řešení. I s tím to stvořil. No a jak víme, tak ono tak dopadlo. Že na počátku byla vzpoura andělů, že se odchýlí od Boha, aspoň určitá část, a že vlastně v závěsu pak šel i člověk, který se také rozhodl proti Bohu. Tak proč svět spíš je, než není? To je velká jako otázka, ale podívejte se, já jsem tady radši použiju slova chytřejších. Bůh žádný svět nepotřebuje. To je prostě základní věc, kterou si musí člověk nějak uvědomit, že Bůh ke své blaženosti, k tomu, co je, kým je, svět vůbec nepotřebuje. To, že tady je svět, je projevem toho, co vám teďka když tak přečtu. A protože jeho dobrotivosti nestačilo, aby se pohybovala sama v sobě a sama sebe nazírala a obdivovala. Teď se mluví o dobrotivosti Boží.
těla bylo potřebné, aby se rozléla a přecházela na další tvory a aby oni z ní mohli mít užitek. Prostě dobro má v sobě tu vlastnost, že se chce předávat. Toto je jeden, my si můžeme samozřejmě o tomto dohadovat a kdo ví, jestli jsme na správné cestě, ale toto je jeden asi z nejhlubších důvodů, proč Bůh stvořil svět. On ho nepotřeboval, on ho chtěl. Proč ho chtěl? Protože chtěl, aby se svět, aby měl svět účast na jeho dobrotě. Aby se mohl radovat z toho, že Bůh je dobrý. Aby to bylo určité jakoby jeviště Boží dobroty. Samozřejmě namítnete, že tady je nějaké zlo a tak dále. Kde je teda ta Boží dobrota? Umírají tam miliony lidí ve válce. Ano. Všechno toto je nějakým způsobem součástí tohoto světa, ale to zlo nemá poslední slovo. My to vidíme jenom ve velice takovém úzkém výseku. Ale nezapomeňte na to, že u svatého Pavla se píše, tam, kde se rozmnožil hřích a zlo, ve daleko větší míře se může projevit ještě Boží milosrdenství a dobrota. A tak Bůh ve své všemohoucnosti dokáže i z těchto velice zapeklitých situací ze zla ve světě nějakým způsobem ukázat, na tom dokáže ukázat, že je ještě mocnější a že to dokáže vyřešit. Třeba tak, že se nějací lidé obrátí. Ale abych pravdu řekl, v těchto věcech člověk nevidí přesně. Toto všechno vidíme až na věčnosti, jak která ta věc se zřetězila s tou další. Nakonec to dopadne tak, že dobro nutně musí zvítězit. My ještě nevíme jak. My jsme zatím viděli jenom takový jako takovou první vlaštovku, která byla v Ježíši Kristu, který je garantem toho, že to dobře dopadne. Ale jak přesně se to stane, nevíme. Ukřižování to byla šílená věc. A přesto to dobře dopadlo. On z mrtvých vstal. Stejně tak, to zlo, které se kolem nás děje v tomto světě, bude nějakým způsobem poraženo a na jeho místě se ukáže Boží velikost. Vemte si to třeba tak, že nějaký velký hříšník se obrátí. Všichni ty hříchy, co napáchal, se stanou příležitostí k tomu, aby se ukázala Boží dobrota v míře ještě větší. To, že mu je odpuštěno, že se napraví. A něco podobného můžeme čekat i ve věcech zla v tomto světě. Ale možná ne. Já se ještě Bůh nestačil, Bohu nestačilo. Ale je to právě je to v tom dobru. Ta dobrota má, co má v sobě vlastnost dobra je, že se chce sdílet a rozdávat. Ale je to, že ten Bůh dokonalý, svatý, všemohoucí a tak dále, si v tomhle, jak to mám říct, nevystačil? Ale vystačil. Protože ten důkaz, tento svět není nutný, on je chtěný. To znamená, jestli je něco chtěného, tak to není od věčnosti, tak to je někdy jako stvořené. Někdy to nebylo a pak to bylo. Stavit nebylo na prvních dílech. Takže Bůh to prostě chtěl. A co chceme? No dobro. Takže on takovýmto způsobem bych řekl, že prokázal svoji dobrotivost tím, že dal vzniknout tomuto světu. Tak to je ta první, no a pak druhá věc, že tento svět nejenom, že stvořil,
ale že ho také zachránil. Já jsem myslel, že jako pán může ukázat svoji dobrotu, protože svět dal nějaký čas. To jako určitě se zkazilo, že teďka jako chtěl spásný, jako zachránil ten svět. Přivádí ty věci, které jsou vás dokáže jako vykřesat ještě větší dobro, tak to OK. Ale co o tom vyprávěl ten mnížší, který se neumrá? Ten prostě jako umře a je jako zapržený, nebo nějakou napad všechno mě jako smázné, nebo to ze všeho dokáže jako... Tady narážíme prostě na věc, která od jak živa tvořila velký problém. A proto vznikalo velké množství různých jako názorů na toto. Zejména ten, který říká, že vlastně všichni lidé budou nakonec, včetně těch andělů, spasení. Že se to prostě, že oni si to nějak odtrpí, nějakou karmu budou mít a potom se to jako všechno zase vrátí do toho. Jo? Že, a to jsou teorie, které jsou staré a lidstvo samo. Co zatím je? Prostě to, že nedokážeme připu a pochopit, že by mohly být nějaké odřezky, nějaké zbytky, nějaké zmetky. Něco, co by se nepovedlo Bohu. Ale my zapomínáme na to, že Bůh stvořil tu bytost jako samostatnou. On chce, aby se ona sama rozhodla pro něho. Jestliže se v jednom okamžiku jemu vzepřela a v takovém stavu prostě zatvrzele se trvávala, nechtěla, tak hold, na ní se ukáže Boží moc nějakým jiným způsobem, než na tom spasovém. Ale ukáže. A potom se rozumí toho jako cíla, aby jsme tím dáváme jako doproti. On prostě nedovolil Bohu, aby byl na něho dobrotivý. On ho přinutil k tomu, aby byl na něho spravedlivý. No, přinutil Boha. Jo, mluvím velice obrazně, ale jako pro Boha je to jedno a totéž. Být spravedlivý a být dobrý je totéž pro Boha. On nepotřebuje rozlišovat, jestli teď má být spravedlivý a teď dobrý. Ne, on je pořád stejný. Akorát, že pro toho člověka je ta jeho dobrota a spravedlnost nesnesitelná. On když mu ukázal prostě prostředníček, no tak za to nedostane přece pochvalu od Boha. Pro něho ten paprsek Boží bude spavující a neoblažující. To je furt jedno a to též světlo, které prostě jde z Boha. Ten, kdo na to nemá prostě správné vybavení, tak ho to spálí. Když jdete na hory, nenamažete se krémem, nedáte si dobré sluneční brýle, no tak oslepnete a spálíte se, máte puchýře třeba. To je člověk, který na Boha celý život kašlal, který se mu vysmíval, který s ním nepočítal. Člověk, který šel v podstatě naprosto nevyzbrojený před Boha. Na věčnost. No a co se potom diví, že má puchýře pekelné třeba. Ale samozřejmě ani tento člověk za svého života, který se mu spírá, který mu utíká a tak dále, není Bohem naprosto opuštěný. Bůh mu vychází xkrát vstříc, xkrát se v něm hne svědomí a řekne si, no jo, ale třeba bych to neměl takto dělat. Ale pak řekne, ticho buď, vždycky jsem to tak dělal, tak to budu dělat pořád. Hotovo, já už se měnit nebudu. To bych přece zhodil sám sebe, třeba. No a toto je právě jako něco, čemu říkáme nekajícnost. Prostě, že ten člověk nejde do sebe. No a je to smutné. Prostě tady tento osud je smutný. My nevíme, co se mezi člověkem a Bohem děje v posledním okamžiku. My to nevíme. Můžeme doufat, že Bůh dává do posledního dechu člověku nějakou šanci naději, ale nevíme, jestli ten člověk po ní sáhne nebo ne. To nevíme. Takže nemůžeme vědět, jestli je někdo zavržený nebo není. Tak.
případě andělů tam je to, protože tam stačil jeden jediný úkol. Oni se jasně rozhodli, oni měli tak vysoké poznání dobroty Boží a toho, že s Bohem, že Bůh je vlastně jejich život, jejich původce, jejich blaženost. A ta jejich zvrácenost spočívala v tom, že přes všechno toto oni mu řekli, ne, nebudu sloužit. Copak se budu tady před nějakým o něco trošku větším plazit? No to já nemám zapotřebí. No a tímto okamžikem si jedno sebou vynesl rozsudek. Prostě stal se z něho démon. A to je námitka, asi jako velký věcech, jako pokud je Bůh všemohoucí, tak by byl v okamžiku holokaustu, nebo kde je dneska, když prostě řádí islamský stát, tady jsou vražděvaní nevím, křesťané nebo jiní lidé. Jo. Kde když si dějí úplně jako velké nespravedlnosti na lidé, kteří vlastně povzývají a jo. Nech se k němu obrací a modlí se k němu a to může být tak, co nemusí, nebo na tuto věc se může dívat člověk více rozpůsobí. Ten první, prvoplánovitý, je ten, který prostě řekne, děje se toto, jsou vraždění nevidí, z toho vyvozuje, že není Bůh. Kde je ten Bůh? To je nejjednodušší odpověď. A tímto se dneska bude ohánět kdekdo, aby ospravedlnil svoji nevěru. Samozřejmě. Ale jak to, že, já bych mu okamžitě položil druhou otázku, jak to, že to zlo neanihiluje, nezničí celý tento svět? Jak to, že tady pořád ještě něco zbývá? Jak to, že to zlo to nedokáže zlikvidovat úplně? Jak to, že to zlo nepřeváží? To znamená, že dobro nutně musí být něco silnějšího. Něco, co vydrží samo o sobě, co nepotřebuje se o něco opírat. Vlastností zla je to, že vždycky parazituje. Ono samo o sobě není. Zlo, to já jsem to dneska zase ukazoval těm primánkům, to je zubní kas. Zubní kas je vždycky na zubu a nikdy mimo. Stejně tak zlo je vždycky přilepené na něco, co už existuje, na nějaké stvoření. Máte třeba psa a ten je nemocný. Teprve až potom je nemocný. Nebo máte třeba krávu, která má dvě hlavy. To je taky nějaká anomálie. No a tak dál. Ale hlavně, řekl bych, V případě člověka, ten člověk vždycky nejdřív musí být, a to je dobro, že je, aby až v druhém kroku mohl třeba jednat špatně. A ne nutně, on nejedná vždycky špatně. Ne vždycky jedná člověk špatně. No a tak smrt, ono na smrt je několiko, taky můžeme říct, několikero vhod, proč je vhodná ta smrt. No třeba tím, tou smrtí se zastaví i ten největší pachatel zla. Prostě smrt ta si došlápne na každého. Takže ona vlastně ustřihne to jeho řádění. A v Biblii se jasně říká, že trestem za zlo, za hřích je smrt. Jestliže je trestem, ne. Dívejte se, v křesťanství je to, jako tam jsou zajímavé takové paralely. Vezměte si, že trestem za hřích je smrt. Odměnou za život, nebo odměnou za dobro je život. Ale každý člověk umírá. Tedy každý zřešil nějak. Pán Ježíš jako jediný, nechávám bokem panu Marii, jako jediný nezřešil.
A přesto umřel. Proč? Z jakého důvodu? On umřel jedině proto, že chtěl, on umřel za nás. On umřel za nás, aby ta smrt, která byla trestem za hříchy, se stala životodárnou. Aby byla zdrojem nového života. To, co náš hřích pokazil v tomto světě, co přineslo smrt, tak on přišel přesně na toto místo a tam tu kartu obrátil. Smrt, která byla prokletím, se v Kristu stává zdrojem života a spasení. To jsou velké paradoxy toto. Ale právě na nich stojí křesťanství. Že ta smrt se stává životodárná. Hrob je pramen života. Všechny takové toto všechno máme v liturgii. A je to prostě údiv nad tím, že Bůh dokáže z těchto nejšílenějších věcí je vlastně obrátit a učinit, aby byly zdrojem něčeho dobrého. Spás. A tak třeba šoa nebo toto, ano, v tom okamžitém pohledu je to prostě obrovské zlo. Je. Tam umírají nevinní. Ale v tomto okamžiku se může projevit také Boží velikost. V tom, že třeba Žid, který v Boha nikdy nevěřil, který se do toho jenom narodil, ale v tom koncentráku byl, protože měl původ židovský, tak v tomto okamžiku, když je to v té plyňové komoře, tak on se začne svou ostatními modlit. A to je třeba jeden z projevů toho, že i v té nejšílenější situaci on dokázal, Bůh dokázal k tomu člověku přijít a nějak ho přitáhnout k sobě. Cílem, asi bych řekl, není jenom ten život tady na zemi. Je důležitý, je dobrý, je krásný, ale prostě asi tím vším to nekončí. No. Asi ne. Zlo je smrtelný stán Krista. On prostě, to je zajímavé, že Bůh na sebe vzal přesně to, co mu lidé vyčítají. No, smrt, nemocí a tak dále. Jo? A jeho odpověď na to není to, že toto zmizne ze světa. Nezmizely nemoci po Kristově zmrtvých stání. Nezmizelo násilí, bezpráví a tak dále. To nezmizelo, nic z toho. Ale, protože člověk hold zůstává oddán satanovi. Ale už to není ten týž režim. My totiž už máme prostředky, jak z toho ven. A můžeme postupně s pomocí Krista rozšiřovat to, čemu on říká Boží království. Prostě ta přítomnost Boha v tomto světě. A od Kristova příchodu se to reálně děje. Prostě od Kristova příchodu je možné budovat civilizaci, ve které má Bůh první místo. Protože nám dal prostředky, jak vyjít z problému hříchu smrti. Tak, konečné řešení až na konci. Ale ta cesta k tomu je postupná. Že když někdo nebude zachráněn, když někdo bude zmržen, takže to je Boží program. Jo. Takhle si to možná často představujeme právě z toho, byla ta teorie jako katastáze toho horečného obrácení všeho a všech. A svým způsobem tam ta logika je i v té ďáblově spouře. On dokonale, naprosto přesně ví, že když se postaví proti Bohu, že to bude jeho zkáza. Jo, on přesně ví, co dělá. Právě proto on to nemůže mít zpátky, protože že jo, u nás platí takové, že jako kdyby to byl býval věděl, tak by se sem nechodil, že jo, jestli znáte konfliktovou válku, ale tohle se pro ďábla prostě neplatí. On ví naprosto, jako když něco pro anděly, když něco dělají, tak naprosto přesně ví,
lidí, co dělají s veškerými důsledky, s dokonalou informovaností, a když jako on se už nemůže dosvědět něco navíc, něco jiného, co to přimělo změnit názor. Jo? Právě v tomhle slově to je jako jeho rozhodování ke chvíli. A on to ví a přesto to dělá. A je v tom taková ta, právě tohle to nepochopení to taky hraje nějakou roli. Je v tom takový to špatný, ono to nakonec jsou občas lidí i uvidí, takový to šílenství, jako který byly takový určitě jako sebedestrukce, že jako já vím, že jsem v háji, ale aspoň něco se ti, pane Bože, nepovedlo, jo? Když tady si vládneš na celým světem, tak aspoň najednou ne, aspoň tohle se ti zkazil. Ale z čeho tohle chápání, jako si to můžeme myslet jenom proto, že stejně jako my prostě nevidí do toho božího díla. My si dovedeme představit na základě nějakých tady jako složených analogií, co to znamená, když je někdo ztracený. Prostě známe nějaký prostě případ, když se někdo uplastá, nebo skočí na drogách, nebo na ulici, nebo já nevím, co to dělá. Prostě vidíme jako ta dráha toho člověka, který se dobrovolně sám sebe ničí a říkáme si, tohle jako je hrůza, že? A že něco takového musí být to větší zatracení. Ale my, protože žádným způsobem nevnímáme, nechápeme, co to je Boží milost, co s náma Pán Bůh dělá, prostě, co se s náma děje při Kristu, když přijímáme svátosti, když nás rozsežilo k milosti, my to nijak nevnímáme, nemáme na to žádný čidlo, nemáme způsob, jak to vnímat, jo. A tohle se nám třeba posuzování toho všeho naprosto, ale naprosto uniká. A ten závěr, že jo, on to nakonec je jistou svobodou, že samozřejmě, že Bůh věděl, když nám to svobodu, že se může stát, že ty svobodní bytosti a minimálně nějakých těch andělů víme, že se stalo, se proti němu postavili. Ale přesto musel vidět, že to, že se můžeme svobodně rozhodnout pro mě, je něco daleko víc. Jo? Přesně. Že to, že někdo bude spasen, je, že někdo bude spasen i na základě vlastně té svobodné spolupráce s Boží milostí, je něco tak jenom fantastického, že Pánu Bohu stojí i za to riziko, že některý jako budou ztracení. No. A my to akorát nedokážeme ocenit, protože máme nějakou aspoň nějakou představu o tom, co znamená to ztracení. Ale nemáme představu, nedokážeme si představit, co to znamená jako to být spasený, účast na Božím životě. Jo. Protože na to si nemáme důvěry, protože to nevidíme, necítíme, nechápeme. Právě proto se tam někde v písmu říká, co oko nevidělo a co ucho neslyšelo, to připravil Bůh těm, kteří ho milují. To je prostě... A kde se rozlužil tím, tam se vyřeští, když je rozlužil moc. Tak vidíme ten dík a nevidíme to moc. A to je taková dost provokativní tvrzení, tak s tím otvírám to všechno pro vaše práci. Tak já se ještě trochu vrátím a trochu to shodím zase na zem. Není právě... Ale ve vší zbožnosti, ne? Ve vší zbožnosti. A samozřejmě. Ale není právě v tomhle stavu, že Bůh jaksi nějak využívá k tomu, aby se rozhodnila milost tého tyranství, toho všemohoucího Boha, že prostě nás to nechá vykoupat, nebo že to prostě použije. A není to ostatní vlastně princip, který v křesťanské náuce naprosto nemá místo, že, který prostě učíme, že takhle ne, a přitom vlastně do určitý míry to teda dělá. Jako Bůh nikoho nenutí, pokud vím, aby hřešil, aby byl ve zle. Ten člověk prostě si to vybere. Ale mít hříchu minulosti? Ne, nutně, ale prostě Bůh si dokázal, on stvořil tento svět bez hříchu, dokonce v milosti.
Svět byl stvořen v milosti. Člověk první byl ve stavu milosti. V tom, ve kterém jsme, když se vyspovídáme, nebo když jsme pokřtěni. Něco podobného. No, něco podobného. Ale prostě bylo to společenství s Bohem. Byl ve společenství s Bohem. Nebyl neutrální, jakože. Nebyl ani s Bohem, ani bez Boha, něco mezi. Ne, tak to ne. Byl? Taky důvod, jako důvod, vede k tomu, že my nemůžeme zůstat jako neutrální. No. Že já nechci, ať jsem tak ani peklo, já chci si tak jako zůstat sám, tak tohle smlouvu prostě nemám. A slyšeli jste už takové, že to nebe a peklo, že to jenom pro ty, co na to věří? A že pro ty, co na to nevěří, tak je tam nějaký jako mezista, který je takový jako taky neutrální. No, to nejde, no. No, ale jako, že má to všechno, že to všechno, že to všechno, že to všechno, že jedna věc, Bůh jako nepotřebuje náš dík, aby mohl dávat milost, jo. Už právě to s tím, že jsme byli složeni ve stavu milosti, jo. A naopak to znamená, že ani tím díkem, ani tou spolu, tím odmítním Boha, to to trochu je, jo? Že když prostě se mu to snažíme přikazit, tak on to snaží. Ale on to taky věděl dopředu, že se budeš snažit toto dělat. Jako... Tak když si řekne, a teď se budu pokusit. Když se zvolí proti Bohu a má vás pětku jako patnou na přel, nebo jako vyjdou do nějaké pole, ale pro Boha i tak pozůstává jenom jako zase další příležitost, jak do toho volit ještě něco víc a příležitost ještě k něčemu jako většímu. Jo. A dokonce i prostě v případě těch zavěřených, když se nebude týkat jako už ta milost jako to osobní, tak jako s tím prostě neutečou Pánu. No. Ale tohle není nějaký jako vyrazný rozhodnutí, že jo, to prostě vyplývá z toho našeho vztahu složenosti, jako radikální existenciální závislosti na Bohu, že jo. A Pán Bůh nás tak jako, on nám dává svobodu, ano, jako jednejte, ale on nás nemůže jako propustit ze své oblibu, ze své složenosti, protože to bychom byli jako on, to nejde. Jo, to, že jsme spořeni, znamená, že jsme na poubědnosti závislí a ona nemůže říct, jako, tak si běžte, žijte si, jak chcete. Jako, mě už to nebaví sám, jo, nebo když jako chcete, když si myslíte, že mám poubědnu. On to nemůže dělat. My prostě ve svém bytí jsme na něm závislí a musíme prostě děkuji. V tom počátku, v tom, že nás stvořil, a potom taky v tom konci, jako, jestli si někdo představuje, že bez Boha bude šťastný na věčnosti, tak v tom je ta velká mýlka. Protože jako na věčnosti člověk se do něho vrací jak do nějakého svého jako výchozího přístavu. A když se tam prostě nevrátí do přístavu, no tak prostě to bude šílené. On se mine cíle. Minout se cílem, to je prostě, představte si člověka, který si minul povolání. Nebo minul prostě něco takového. Ten člověk to pořád nějak vyčítá. Říká, kdybych tehdy to. No. Si vemte, že to je prkodina proti tomu, když se člověk rozhodne prostě a řekne, nechci jít tam, kde je to pro mě nejlepší. V Bohu. Ale lidi, kteří si to nedokážou představit, kteří vůbec nevědí, že něco lepšího může být, kteří v Boha prostě nevěří, tak se k němu nechtějí vrátit. Naštěstí Bůh vidí do toho člověka. Jo? My to nevíme a právě proto nám nemůžeme posuzovat ten daný konkrétní případ. To je jedině Bůh, který ho zná, přesně všechny ty pohnutky toho srdce a také dobře ví, jestli to jeho odmítnutí je z toho, že třeba netuší, neví, nebo já nevím co. Nebo že má nějakou nemoc psychickou. A nebo že má falešné představy. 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 A jestli je to jako naprosto, jestli je to rozhodnutí naprosto chladné,
vykalkulované a na schvál prostě. Na truc. To je tak, že jako založení, to je zase jako velká taky vývoda toho, že odnesl, no, ty anděle mají oproti nám spoustu vývod, ale tohle jsou to zase ty nevýhody toho, jako, jak je to definitivní a jak jako nemají žádnou omluvu, no. Ale u nás prostě to platí, to, že jako, aby to je skutečně jako se radikálně odetnul od Boha, to nemůže udělat nějaké jako zlobosti, nebo omylem, nebo nějakou jako situačností. A je v tom ty, jak jsi se to všichni říkal, je to taková ta sebedestruktivní nota, jo? Že jako, ať to má jakékoliv následky, jako se mnou si nepojedeš, protože to tam to prostě je, musí být, aby to mohlo mít tak jako tak drsné výsledky. Jako toto je ten hřích proti Duchu Svatému, když tam čteme v písmu, prostě, ale že jediný hřích, který nelze odpustit, je hřích proti Duchu Svatému, tak je toto. Prostě, Bože, mě nedostaneš. Já se před tebou neskloním. Nazdar. Tak nazdar. Chtěl jsem ještě, teď mě napadlo, když tady o tom mluvíme, chtěl jsem říct, že opravdu určitým protilékem na všechny ty jako pochybnosti, které člověka v této oblasti stíhají, to znamená, jak to, že teda ten holokaust, jak to, že ten islámský stát a toto, je opravdu hluboká víra v to, že Bůh řídí dějiny a že je všemohoucí a že se v nich, že on je vede ke zdárnému konci. Toto je vlastně protiváha proti tomu všemu, co pozorujeme a co člověku může vzít jako veškerou chuť do života. Z tohoto důvodu bych řekl, že křesťané mají, toto je ta hluboká naděje křesťanů, že ten svět prostě nejde do kytek, protože Bůh to má ve svých rukou. My proto nemáme nějaké super důkazy, viditelné, že by to tak bylo. Ale prostě vidíte, že nějakou úvahou a vírou tuto pravdu člověk do sebe může vsát a může jí dávat pořád jako větší projevy. A to si myslím, že je taky jeden z důvodů, proč jsme na tomto světě. Prostě lidé, kteří tonou, kteří stačí prostě jedna zpráva v novinách a je konec světa pro ně. No není. Prostě to není ta nejposlednější tragédie. A no. Ale tohle to použít i pro takový ty individuální případy, když někdo ztratí někoho blízkého a říká mu, že si všemohoucí a proč si nezakročil, proč zrovna tohle to se stalo mně. Tak je to to, že zaprvé se projeví Boží milost nějakým jiným způsobem, tak jak tady bylo řečeno. Okolo, jestli jsem to dobře rozuměl, může to přinést nějaký dobro někomu, něčemu. A potom ta víra, že tedy ten i svět osobní, ne ten široký, že ten můj a toho mýho okolí směřuje k nějakému Bohem řízenému nebo chtěnému cíli. Ten cíl je úplně jasný. Ten cíl, prosím. No a ještě tam myslím, jako jedna důležitá rovina toho, takhle třeba speciálně, když někomu může jako někdo blízký nebo tak, Pane Bože, jak se mohlo a tak dále, zase je to pamatovat jako tomu křesťanský pohledu i na rovna toho člověka. To, že jako někdo třeba umře mladé, že by si měl celý život před sebou a tak dále, z našeho jako lidský optiky, to třeba může být tragédie. Ale nesmíme zapomínat, jak my tady můžeme jako automaticky tvrdit, proto nemáme důkazy, ale jenom jako zadní myšlenka, je třeba v božích očích to může být jinak. V božích očích je to tak, že aby prostě ten člověk přišel k němu, to je to nejlepší, co se jako pro něj může stát, a prostě nastal ten čas už teď, jo. Byť je jako mladý, byť by ještě mohl žít desítky let, tak jako pro to, co je vlastně tím cílem,
cíle, nebo jako hodnou třeba můžu vnímat, že jako už byl nějaký způsob připravený do té cíle. Mně se tohle stalo u mých kamarádů, asi 25 letech, a v pohřebních obřadech východní církve, skotkovické, tam právě tenhle, přesně tenhle moment byl, že mě to překvapilo poprvé, že jsem se s tím setkal, nebo asi 30 let, že my nevidíme za to, že nevidíme, co se mohlo stát, on prostě Bůh ho chtěl ochránit, nějak jak tam bylo řečeno, nevíš, co mám, nevíš, prostě, že ho chtěl ochránit, prostě byl teď ten správný čas. Vykonal, co měl vykonat na tomto světě. A měl s ním nějaký záměr. To možná se vrátit do toho, tak můžu chovat. To možná tak, že ta situace asi není tak, že Bůh tady koná s člověkem jako s nějakým nástrojem k nějakému cíli. To znamená, že on se teď rozmyslí jako nějaký utrikán. Jo, teď myslím nějaký hřích, že jo, nebo musím tohle. Protože to by třeba pomohlo tamhle té, že jo. Ať udělá něco dobrýho, způsobem, že já se rozhodnu a já konám, jakoby. Když jako nastane to znovu, tak ten hřích, to je nezávislý důvod, že jo. A hlavně ten hřích, to se rozhodne ten člověk, nezávislý. Není tak, že jo. A toho nezabiju, pomůžu to sestře, že jo. Není používání člověka jako nástroje pro jiného člověka, nějaké jiného, lepší dobro. To není tak, to je jako špatná. Jako pokud jsem pochopil, jak se nebo jak křesťané doprovází ty umírající a i ty pozůstalé, tak právě tam jde o posílení té naděje. Těm pozůstalým má kněz nebo církev znovu připomenout, že tímto smrtí to tady nekončí a že Bůh chce pro každého člověka spásu na věčnosti. A že v tom můžeme oprávněně doufat. Zvlášť tehdy, pokud jsme svůj život spojili s Kristem. A řekl bych, že tím společným cílem všech lidí je to prostě být s Bohem. Úplně jednoduše. A vzpomeňte si, kolika z vašich známých se stalo, že smrtí třeba manžela nebo manželky, ta dotyčená osoba začala chodit do kostela a třeba se modlit. Do té doby to nechala být. To jako to nebylo na pořadu dne. Ale takovouto událostí se něco stane a osoba, která dřív nepáchla do kostela, které modlitba nic neříkala, naraz začne chodit do kostela. Jak to? Je to jako jenom nějaká útěcha, nějaká psychologie, anebo prostě u příležitosti úmrtí toho manžela se Bůh té dotyčné dotknul, aby jí přivedl k sobě. To my to nevíme. Jo, tak to může být, jo. Na druhou stranu, když se opravdu samozřejmě platí to, že do těch jako lidí nevidíme, nevidíme, co se v ní děje, ale nelze zavírat oči nad tím, že jakože kdyby to bylo tak jako jednoduché, že jakákoliv tragédie přivedl k tomu, že se obrátí k Bohu, tak jako by to bylo strašně fajn, strašně jednoduchý. A naopak jako často vidíme, že to může být naopak, jo. Že prostě ty osvětí, kdy se někteří vrátili do Bohu a někteří naopak z Boha věřit přestali, že? Jo, takže je to. Můžu to pomoct? Můžu jenom něco, protože tady zapadla ta důležitá otázka pána. A to znamená, jestli nakonec to všechno ještě zpět nějakému cíli, řekněme, nejdůležitějšímu prvnímu nebo poslednímu záleží, jak to vezmeme. A skutečně je pravda, že svět má nějaký cíl, když ho Bůh tvoří, tak je tam fundamentální cíl, pro který tvoří. A to je zjevení Boží dobroty ve světě, zjevení Boží slávy. To znamená, že to bude zcela jistě naplněno. O tom vůbec skoro. A to je potřeba nezapomínat, když právě mluvíme třeba o tom povolání každého člověka ke spáse, protože to není poslední cíl, ke kterému Bůh vlastně všechno směřuje. On netvoří vůli žádnému tvoru, ani andělskému, ani lidskému, ani nižší, těm už vůbec ne. To bylo absolutní, že Bůh tvoří v poslední vůli sobě. A
bohužel víme, třeba ze zjevení, že u andělů část z božího dopuštění odpadla, odmítla Boha. A nedošli toho cíle, pro který jak si měli být, nebo pro který byli stvořeni a ke kterému měli být. Takže přesto, že k němu nedošli, tak říkáme, to nic nemění na tom, že ten poslední cíl zcela jistě bude naplněn, a to je Boží sláva na světě. Jak? Že se nám naplnilo. Uvidíte, máte za to tvoje odpovědi, děkujeme za naše otázky. Příště nás čeká, příště se nám přesná, 19.30 ve středu, se sejdeme na večer, který má téma Jeho slovo všechno povstalo, o Bohu stvořiteli. Pár otázek jako ochutnávka, jak chápat biblický příběh o stvoření, co vypovídá, co nevypovídá o Bohu, o smyslu světa okolo nás, čím se liší od jiných příběhů a teorií o Bohu světa, proč Bůh vůbec stvořil svět. Další dalších otázek, zvlášte si je někam poznamenat. Povídat bude otec Metodí a těším se na vás za 14 dní. Přeji vám pěkný den. Pravím. Pst.